Finále extraligy pozemního hokeje první červnovou neděli na svém hřišti přivítali hráči Litic, soupeře z pražského klubu Bohemians. V takticky pojatém prvním poločase se diváci gólu nedočkali. Do druhé půle nastoupili aktivní domácí, skóre však otevřel až po odpískaném útočném rohu ve 34. minutě hostující Ondřej Soukup. A do těsného vedení tak šli Klokani. Tři minuty před koncem základní hrací doby skóre srovnal René Niklas a o mistru České republiky tak rozhodovali samostatné nájezdy. V nájezdové loterii nakonec definitivně rozhodl o výhře domácích Lukáš Nocar a Litice tak po 9 letech slaví titul mistra České republiky. Tak já myslím, že to byl jako super zápas, myslím hokejově to bylo výborný a bohužel jsme neměli to štěstí oproti nim, no. Bohužel nájezdy už jsou takový, to už je o štěstí spíš nebo ničem jiným. No. Takže myslíte, že v nájezdech rozhodlo jenom štěstí? No já vím, že jsem měl tři balóny těsně pod nohama, který mi utekli, dali góla, takže pro mě spíš o štěstí, než po ničem jiným. Jak se vám tady dneska hrálo na domácí půdě? Jo, tak nebylo to určitě lehký, nechali jsme na tom 120% na tom hřišti odmakáno, myslím, že jak to šlo, všichni jeli na maximum svý sil a jako je to paráda, jako získat titul na domácím hřišti po takové době. Nikdy jsem nehrál v takovémhle počtu, kdy bylo 500 fanoušků na hřiště, okolo hřiště, to bylo super. Více informací o finále extraligy v pozemním hokeji vám nabídneme na webu a Facebooku Live Signal TV.